Ahojte suchozemci, jdeme se nalíčit. Takže ahoj, jako první si zafixuju obočí lepidlem na papír. Nebojte, obočí vám to nějak nezničí, normálně to pak smejete. Hezky si ho i pročešu, aby se to lepidlo dostalo všude a nechám to pořádně stvrdnout, aby to bylo pěkně tvrdý a následně to šlo přelíčit. Během toho, co mi to tvrdne, si udělám šupinky na krku, aby ten make-up nekončil jenom u tváře. Takhle si podle té síťky udělám šupinky, jen tak náhodně je tam někam prdnu a teď si vystínuju kosti a krk. Dávám tam takhle tmavej a doprostřed dám rozjasňovač a díky tomu budu vypadat ještě jakoby kostnatěji a děsivěji. Protože dneska neděláme obyčejnou mořskou panu, dneska děláme sirénu. A sirény prostě si představuju, že jsou takové kostnaté a děsivé. Vemu rozjasňovač a ještě ty šlachy a kosti takhle rozjasním. Tak. A teď, když už mám obočí suchý, tak vemu silný krycí make-up a úplně ho schovám. Vidíte, jak mi to obočí mizí? Teď mám takový ten styl a la Sugar Danny, která si obočí oholila. Ale upřímně taky jsem přemýšlela, že bych si oholila v obočí, ale protože to udělala Danny, tak já to neudělám, aby to nevypadalo, že ji kopíruju, ale prostě taky jsem měla tuhle myšlenku, neptejte se proč. No, obočí nám zmizelo, nakonec ho takhle ještě přepudruju a díky tomu to obočí bude úplně pryč, by se dalo říct. Lepší je na to používat takový fialový lepidlo, protože ono to pak tím kontrastem úplně jakoby vyhladí, vymizí a pak tam nejsou vidět ani ty obrysy. Ale já to řešit nemusím, protože na to snad dám ještě tenhle ten bílej klaunský make-up, který mám z internetu, fakt se to jmenuje klaunská bílá barva. A celá se nalíčím takhle do bíla. Hlavně na to čelo, protože tam budu dělat šupiny tak, aby hezky byly viditelný. A je to i takový podklad, aby dobře držely. Dám si to i všude po tvářích, ale tam už toho nedávám tolik, to spíš jenom tak pak rozmažu do ztracena. Dám si to i na oči, ono pak líp budou držet i stíny, díky tomu. Ono je to takové mazlavé, jak takový make-up, no. Takhle si schovám ty náušnice nahoře a dám si tuhletu síťku, ona se mi vždycky zahákne za náušnice, tak proto si to takhle schovávám vlasama. A jak už jsem to ukazovala mnohokrát, začnu dělat šupiny a protáhnu je až přes obočí, protože tam vlastně obočí nemám, takže to čelo bude celý zakrytý tím obočím a bude to takovej víc jakoby rybí vzhled, že žádný obočí, prostě jenom holý čelo. A ano, proto jsem si to obočí chtěla i oholit, že bych prostě měla možnost se takhle kreativně vyjádřit. Tady si dávám rozjasňovač takhle na nos, díky tomu bude taky rozjasněný a budou tam takhle ty šupinky. Použiju to i jako tvářenku a udělám to takhle po stranách, vlastně si vykontruju obličej šupinama. Teď to sundám a zase náušnice. A hele, šupinky se povedly, jen to ještě takhle černě dotáhnu, ať je to až k vlasům a udělám tam jakoby takový přechod, ať to krásně vypadá, že to hezky navazuje. Zakryju si takhle kouty a vykonturuju si tím ještě trošku tmavý nos. Ještě si udělám takhle roztomilý nosánek a teď si vemu černou linku a prodloužím si nozdry. Prostě si tam udělám takhle trojúhelníčky a černě je vybarvím. Teď si trošku zamaskuju pusu, dávám tam bílej stín, šedou barvu a prostě se snažím, aby ta pusa vypadala jakoby temně vyschlé a málo viditelně. A teď přijde
to, co se mi nakonec moc nepovedlo, a to jsou tyhle ty žábry. Takhle vypadají celkem ještě dobře. A takhle jsem je vystínovala červeně, ať to vypadá jakoby, že jsou otevřený, že lapám po vodě. Nebo spíš po kyslíku z vody. A tady to ještě vypadá celkem fajn, jenže pak jsem tam chtěla udělat takový efekt, aby to vypadalo vystouplé touhletou bílou linkou. Bohužel jsem to tím tak nějak celý přepatlala a zkazila. A kdybych to neudělala, možná to vypadá ve výsledku líp, minimálně na tom čele. Ale co se dá dělat, už jsem to tak udělala a tak už to dodělám. Ještě to takhle dostínuju, furt se to snažím nějak zachránit, ale prostě chybama se mořská pana učí a člověk taky. A tak prostě ty žábry na tom čele nic moc a ano, je to anatomicky nesmysl, ale prostě jsem si takhle vymyslela takovouhle zrůdnou mořskou bytost. Tady si ještě dělám takhle tímhle plochým štětcem šupiny a ještě si trošku dodělávám pusu. A teď už se vrhnu na oči. Vemu si tmavý stín a udělám si takový jednoduchý černý kouřovky. Prostě ty oči hodně vytmavím. A pak si udělám i černou linku ve vnitřní části oka. A nakonec to takhle celý rozmažu, to je takovej trik, co jsem viděla. A díky tomu se ty barvy hezky propojí. A bude to takové lehce kouřové a rozpatlené. Nakonec dáme jenom klasicky řasenku a abych ten vzhled umocnila, vemu si tyhle ty čočky, které mám ze stránky Top Crazy a hele na mě. I když jsem ty žábry na čele trošku pokazila, tak si myslím, že kdybych ty žábry trošku líp dodělala na té jedné straně, tak by tenhle look vypadal fakt dobře. Ještě jsem si vzala tyhle ty uši a ano, možná vypadám trošku jako avatar, ale mně se tenhle ten můj sirénní look celkem i líbí. Dejte mi vědět, co na něj říkáte vy. Mějte se krásně, suchozemci. A uvidíme se u příštího videa. Vaše siréna Jenny.